Slenderman, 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 Slenderman. Takže všechny vás vítám u dalšího Let's Play skupiny Stay Steak. Já jsem Katamurlok a dnes hrajeme hru Train Part 2. Jsme zase u té části, kde nám to minule spadlo, tak doufám, že tentokrát už to nestane. S nějaký zombíci nebo něco takovýho? Nebo jenom duchové lidi? Teďkon jsme prostě nějak tak ztracený ve vzpomínkách. Vůbec nejsem jistý, proč to minule spadlo, ale pokusím se dát se na to větší pozor. To je Slenderman? Dělá duckface? A má oči a uši? A další věci, které by Slenderman neměl mít? Proč? Proč to tady sakra je? Ne, tam nejdu. Vodka. Kudy půjdem? Zkusím to tady. Tamhle je asi další Slenderman. Co se kraje? No a místo pusy koblihu? Zemčeno. Ne, fakr. Tady jsou nějaké schůdky. A my po schodech chodit neumíme, jakož jsme vozíčkáři. Naštěstí, no tak nejsme ani vozíčkáři. Proč sakra neumíme chodit po schodech? To je horší, než kdybychom neuměli plavat. Ta je svinčík. To je pěkně začouzí, no. To je asi nějaký spolek kuřáků, nebo cech kuřáků, nebo něco takového. Nebo tady byl požár? Škoříc. Možná každou chvíli uvidíme. Tady další dveře. A tentokrát otevřít do... hasičák. Pro jistotu bych to radši zavřel, ale asi nemůžu. To ale já nechápu, proč vůbec neberem zbraně, jako když víme, že jsou tady duchové a tak, tak... Je hodně her, ve kterých můžete jako praštit po hlavě třeba hasičákem, třeba zombíka nebo tak něco. A je to docela účinný, tak proč ne? Následovali jsme cestu, která nás zabila. A další hasičák. A sekera, ale nic z toho prostě nemůžu vzít. Ha. Že mají prsty pavouci. Ah, je to zamčený, já díky bohu. To tady je začouzíno ještě víc. Můžou být pavouci kuřáci? Co bych to přeseknul s sekerou, ne? Ani hasičákem. Aha. To je hodně. Cigár. Jo, skřínka. Tada! Konečně zbraň. Celý život jsem čekal na tenhle moment. Slenderman. Ale nemůžu mířit. Když kliknu pravým, tak akorát mrknu. Zavřu oči. Můžu se střelit vodku? Já už nemůžu střílet. Ne. Jsem měl fakt jenom dva náboje. Tak vezmi sekeru. Proč nikdy nebere věci, které potřebuje? Zatracený pavouci! Možná můžu vidět škvírou něco? Vypadá to čistě. Ne. Ne, já zavírám oči. Ne. Nech mě bejt. Neexistuješ? My jsme se zastřelili? Mám
Myslím, že existuje horor tohoto typu, ve kterém jsou takový děti, který mají takový divný svítící oči. Myslím, že jim svítí bílé. A je jich jakože hodně. A dokážou ovládat lidi a přimět je k tomu, aby se třeba zastřelili. A, tudy jsme přišli. Staří dobří manekýni. Beru s sebou tuhle tu hlavu. Může se hodit. Třeba jako můj služebník. Nebo takový můj strážný pejsek. A vždycky, když jí zazáří pleška, tak to znamená, že se děje něco špatného. Na čertu. A, to tmy s tebou. Vztahy končí, ale my dva přetrváme byli. Tak, brato. Zumku v zuby i valím odsud. Co jsi říkal? Ze mě se stal zloděj? My jsme jako zastřelili! Já jenom raněný v rameni. No tak. Co já s tím, že budu tady jenom takhle stát? Naštěstí máš hrnek, kámo, ten ti pomůže. Víš co? Je rok 2005. To mi něco připomíná. Jo, já vím, tenhle ten chlapík, co vytvořil ten train, tak vytvořil ještě jednu hru. A v ní jste jakože prozkoumával jako je svět při apokalypse a tohle je screenshot z toho. A na ní asi let's play dělat nebudu, to je spíš taková atmosférická. Takže berem paťůžek. Manekín. To rozjíždí. Co máme tady? Metro! Já věděl, že v tom má prsty. Dmitry Klukovský. Tracený manekíně. Každá sekunda, každý dech. Další šance neskvandrovat život. Co je skvandr? Možná promarnit nebo tak něco. Jako nepromarnit život. Ještě ucpu dveře. Tak jo. Čas jít. Jo, čas jít. Sanitka už přijíždí. A tady je naše auto. Nekouknul jsem se na SPZ-ku. Já nevím, mám ho zastavit, jo? Nestřílej ho! A, nechystal se na nás třeba střílet nebo tak něco? Tak hlavně, že jsme nikoho nepřipravili o život. To nedopadlo dobře. A už tam zase jebe. Takže můj názor je takovej, že procházíme vlakem a tam jsou naše vzpomínky. A další věci z našeho života. Byla tam ta holka, byly tam manekýni všude. Mimochodem, kde je moje hlava? Kam jsem ji odložil? Hlavičko! Byli! Já tady nenechám. Kde sakra byli? Nemůžu s tou hlavou počít od vás zpátky. No tak nějaká volná hlava. Číkoliv. Hlavy už došly. Zatraceně. Takže nějaká je, ale jsou pod těma lavicema. Těch bylo minimálně 6, ne, když jsem je zabíjel tím kladivem. Tak neva. Možná tady někde leží, no tak byli. Traceně byli. Uvidíme se v pekle. Au, au, je parchanti. Au, ale líbí se mi to, počkej, šáhni si ještě. Dělej. Oh. OK, dobře. Dobře, promiň. Možná jsem to trošku přepísknul. Že to nevrátím moc daleko. Dobrý, má to checkpoint. Chci proběhnout, když na mě zrovna nešahaj. Au. Taková sakra je. Už zase.
Já se tím rukám musím nějak vyhejbat. Co mi jako ruka může udělat? Vážně. To jsi to měl skládat, teď mu nedávají pěstí nebo tak něco, jenom můžou maškry má maximálně trošku poškrábat, ne, co víc. Možná když zavřu oči, tak nebudu existovat. Tak, teď si... Tak, šáhni, já běžím. Šáhej, hodnej chlapec. No, sakra, oni podváděj. Co já s tím mám dělat? Možná, když si vezmu sekeru, tak jim ty ručičky usekneme. Jsme nějaká jiná možnost, jak na to. Nemůže na chvíli třeba vystoupit. Jít po střeše nebo něco v tom stylu. Teď! Au! Teď to nejde. Teď, au! Ty kokoti. Ano, tak. Stupidové. Mám chuť vzít si prostě nějakou motorovku nebo tak něco. Ale ono ne. Já to musím procházet jako nějaká socka. Je tady něco ve tmě. Okej, krumpáč. Nevidím uzinu v té tmě, ale to jsou asi jenom halucinace. A co chcete? Říkal něco Dava, já nevím co. Jste prachy? Těžko, já jsem chudobný. Takový tyhle transsibiřská kramina stojí. Nejsem teďkon dál, kde jsem byl minule. Kdyby se konečně něco povedlo trošku. A já musím chodit odsud, odsud. Takhle. A tohle je moje cela. O, jak sexy. Vrátíme se zpátky do vzpomínek. Už tak pomalu, jsem na kolečkách. V ruských věznicích musí být zasraná zima. Taky lidi, kteří jsou zpomalení. Nebo orce. Aspoň, že máme kytaru. Uvidíme, jak vypadáme. A ten nohy. Ten pruhovaný zadek. Ne, už zas neukázali hlavu. My jsme jenom na zemi. Stejně nějaká ležící hračka. Celou tu dobu jsme byli jenom hrníček. Fuj. Ale fujky. Možná šel do nějaký nemocnice. Je tuberkulóza nebo něco v tom stylu? Chodná jako Sprite. Dejte mi víc. Víc. Stej za holíno. Máme to trošku nakřivo. Teď už to není tak úplně vlak. A chvilku myslel, že to je kotva. A ta hra je divnější a divnější. Je vidět, že ten chlapík má rád apokalyptický prvky, že? Tomu říkám happy end.
A to je hřbitov. OK, tak ne. Smudže, hezky. Svítí sluníčko. Je to překrásné. A hroby, které mají na sobě hlavy? Je strašidelné. Tak kdo je tady pohřbený? Mrtvý. Co? Chci mít taky u hrobu stolek. Tohle je dokonce stolek s vodkou. Asi nám někdo umřel. Neumřeli jsme my, ale... Já bych řekl, že to byla tam ta holka. Se třeba předávkovala, nebo... Je to ona? Nebo maminka možná. Z tohoto cítíš se, jako kdyby se byl trhán na cucky. Pocit úplně jiný než ostatní. Otoč se. Nic neopravuje. Nebo tak něco. Už nic nestih. Nema. Už na to mají dojemný. Takže nám umřela buď to ta... Asi ta maminka to byla, no. Tam bylo nějak 58, takže to byla moc stará tam ta holka. Vozíčky. Vozíčky. No, sprite. Lítající sprite. A vozíček. Můžu ten vozíček využít, abychom se naučili chodit do schodu. Jinak budeme navždy omezeni. Na metro! Last of Us! Ten chlapík je ujetej na apokalyptických věcech. A takhle vypadáme. Jsme plešatý a máme brýle. A měli jsme auto nahoru. A vypadáme, že to přežijem. Byli taxikáři? My jsme někoho vezli. A traceně. To nevypadá dobře. Už jenom to, že ty dveře, když jsme je otevřeli, jak se rozpadly. To, že celý to auto asi exploduje. Měl by se utíkat. A už nejsme ve vlaku. Místo toho maskáme. To je blázinec. Tak mačká na tu zeď, já nemůžu ovládat. A tak běž. Nejspíš právě bojujeme o život. A židle nám v tom chce zabránit. A je jich víc. Dřevění parazité se čtyřma nohama a páteří křivou jako kopec. S těma dveřma. To je... kurva!
No nic, venku. Svítí se tam. Zavěj další lakačka asi neunes. Byla taková divná, jakože prostě. Klasická. Tohle ta hra se od všech ostatních zatím jakože lišila. U těch klasických horror her a pak tam najednou vyskočí tohle ta hlava. To se nedalo čekat. Každopádně ta voda je nějaká divná. A. Ah, to je krev. A, zatraceně. Možná je to jenom víno. Víte co, jakože oznámení, že přišel Ježíš. Plav nahoru. Tak teď už jsem úplně zmatený. Na jakou stranu mám jít? Sem, že? Kam? Ča. Oh. Ne, tak tam jít nemůžu. Takže sem. Ach, jo. Takže právě, že tenhle ten chlapík používal jeden takový efekt z Metro Last Lightu. Když jste na sobě měli ty pasky masky plynový, tak když se jako rozbili, že jo, tak se na nich objevovaly takový křupance. Tak řekl, jako ve skle. To sklo se rozbíjelo. A stejně tak, přestože na sobě nemáme nic, co by se mohlo takhle rozbíjet, tak se to dělá, jakože na našich očích, že nám nějak praskají nebo tak něco. Což je divný. A zároveň zajímavý. Nevím, jestli to na těch maskách není z nějakého plastu nebo tak něco spíš. A taky tak to prostě praská. No, takže jsem se nějakým způsobem dokázal dostat na druhou stranu. Popravdě, snažil jsem se to trošku přečít, protože už jsem si fakt neviděl rady. Ale našel jsem jenom to, že v ostatních letsplayích jen tam nestříkala krev většinou. Nevím, jestli jsem udělal něco špatně. Každopádně jsme na druhé straně. A z toho jsem tak happy. A nakonec mě tak napadlo, co kdybych se koukal prostě nahoru a tím jakože, oh. Tahle ta hra je tak zajímavá. Mně to prostě připadá úžasný. Jak to tady všechno přeskakuje. Jedí manekýni, potom nějaký podzemní chodby, ošklivý holčičky a dětičky. Potom voda. Teďkon tohle. Prostě naše vzpomínky. Je to jako kdyby viděl celý svůj život. Předělaný do ročních můr, kdybych to tak řekl. Tohle jsou meče? Ne, to jsou koleje. Skočíme si? Není jiná cesta pryč. Tak poslouchej, bubny. Já říkám, není jiná cesta pryč. Prostě si hopsni. Není jiná cesta pryč. Tak, už jste zase v realitě? Wow. Možná se pokoušel udělat sebe vr... A tak nic. Jemu prostě 80 nebo tak něco. Takže nejdřív dělal zloděje. Pak byl taxikář a měl autonehodu. A pak asi... řídil vlaky. A s tím vlakem spadnul někam do oceánu. To je... krutej život. Prostě hodně neštěstí. A teďka bych chce asi skončit.
Dělej to, prosím. Ne. Všechno život skoro za sebou. Stal se z něj vlak. No, nic, jenom titulky. OK. Takže tohle to byl bohužel bad ending. Možná se to mohlo už poznat dřív, než to vůbec skončilo. Když tam stříkala krev, jak jsem říkal o tom, že měla stříkat voda, tak právě u toho dobrýho endingu by voda stříkat měla. A ten dobrý ending končí tak, že procházíte nějakým nádražím, venku je krásně sluníčko. Na nebi skoro ani mráček, všechno se krásně zelení, je jaro a vy nastoupíte do vlaku a jedete a koukáte se z dálky na město a konec. U toho bad endingu jsme naopak právě že skončili tou sebevraždou, bohužel. Pak je tam ještě rozdíl v tom, jak je ta jáma, jak do ní skáčete. Tak u nás byla červená, protože jsme vlastně padali do pekla, zatímco u toho dobrýho endingu je modrá. Jelikož padáte vlastně jako do nebe. Takže škoda no, nejsem si úplně jistý v tom, co jsem udělal špatně. Snažil jsem se to pro vás pak ještě jednou celý přehrát znova. Od začátku, abych měl ten good ending, ale... Nevím. Udělal jsem pár možností, které byly v jiných let's playích, ale... Nejspíš mi něco chybělo, prostě dopadlo to stejně, jako se mi povedlo teďkon, bohužel. Takže až jsem se snažil, jak jsem se snažil, jak to nešlo. No ano, tak to je pro dnešek všechno, já se s vámi loučím, rozhodně to vyzkoušejte, třeba vy právě ten good ending dáte. A jo, to je ode mě fakt všechno. Myslím, že ten Train byl fakt skvělá hra, byla dojemná, dá se říct, že mě i naučila pár lekcí, ale ne, nebudu se teďko nahrát na nějakýho filozofa nebo učitele. Takže dobrou noc, jo, u mě teďkon půl jedný. Dobrou. Stay steak! Now watch me drop the ball!